ředitelé i zástupci v této reportáži absolvovali vzdělávací program Ředitel naživo, který od roku 2019 realizuje organizace Učitel naživo. Stejný expertní tým stojí za pilotním ročníkem kvalifikačního studia Lídr školy. Učím na židovské škole, což je naše škola, je jediná židovská škola v celé zemi. Jsme malá komunitní škola, máme 380 dětí a v naší škole je školka, základní škola, druhý stupeň a osmileté gymnázium. Vedení školy se to skládá z ředitele a tří zástupců. Každý zástupce má nějakou svou oblast, nicméně velkou část věcí probíráme společně, byť pochopitelně pak zodpovědnost a rozhodnutí na mě. Důležitá práce v tandemu je především v tom, že jsme schopni pracovat i mimo tu školu. Prostě ve škole se vždy řeší primárně často provozní věci. Jakmile se tandem dostává mimo školu, tak najednou je možné probrat koncepčnější, širší věci a vynechat drobnosti, které prostě v té škole skoro vynechat nelze. Rozdělení kompetencí mezi mnou a panem ředitelem hodně vychází z toho, jaký jsme kdo člověk. Já jsem velký kreativec, takový ten člověk, co má hodně papírků a musí se na něj dávat pozor, aby všechno dodělal, aby se to potom zaplatilo. A pan ředitel je zase velký systematik, klidný člověk a takový racionální přemýšleč. A kromě toho, že jsme spolupracovníci, tak se mnoho let kamarádíme. Takže ta naše vzájemná spolupráce je kombinací toho, že si vyvažujeme, kdo jsme v čem dobrý, nebo co je naše silná stránka a zároveň máme spolu tak blízký vztah, že si můžeme všechno říct úplně na rovinu a tím pádem naše spolupráce je taková hodně hladká a pružná. Že jsme židovská škola, tak to znamená, že musíme poskytnout základní vzdělání ve všech oborech, ale například projekty, které se týkají židovských svátků, prostě mají přednost a to je asi ta nejobtížnější komunikace směrem ke kolegům, že někteří se přímo do akcí zapojují a my to podporujeme a od ostatních vlastně chceme, aby měli vlastně respekt. To je taková nejhorší message, která je: děti, zase přicházíme o dějepis, protože máte oslavu Purimu. To je prostě něco, co vysvětlujeme, že nesmí zaznít, protože to jde proti vizi školy. Myslím si, že ředitel školy by měl být lídrem. Čili možná spíš bych rozlišoval jako ředitele špatné, dobré a pak ty vyhořené, což je asi nejběžnější. Jako základní rozdíl je, a já to opravdu vůbec neodsuzuju, prostě v mých očích ten pouhý ředitel udržuje školu v chodu. Jo? Což nemusí být úplně nízký cíl, zvlášť v našich podmínkách, kdy opravdu dělá všechno od právníka, ekonoma až po udržbáře. Ale prostě lídr školu rozvíjí. Co jsem zjistila já ze své vlastní práce je, že ten lídr taky musí být schopný fungovat v takovém tom řízeném chaosu. Jestliže se provádí ve škole nějaká změna nebo ta škola prochází nějakým procesem, tak to je nutně něco, co se nedá kontrolovat podle tabulek, je to nepředvídatelné a i když máte nějaké směřování, tak nutně se stane spousta věcí, které neočekáváte a to musíte být připraveni akceptovat a musíte v tom umět navigovat. Z mého pohledu hrozně důležitá vlastnost je umění naslouchat, nějakým způsobem usměřovat a přitom neustupovat. Čili ve chvíli, kdy se je jistý, že něco opravdu dává pro tu školu smysl, tak se pokoušet najít způsob, jak pro to získat ostatní, ale neustupovat jenom proto, že se to naráží třeba na nepochopení nebo nějakou nevůli. Pokud začínáte ředitelskou funkcí, anebo už se cítíte trošku vyhořelý. Tenhle program vás seznámí s obrovským množství lidí, kteří vám budou rozumět a kteří se s váma podělí o všechno. A bude tam také celá řada profesionálů, kteří hromadu toho, co řešíte, už mnohokrát řešili a pomohou vám najít cestu. Myslím si, že to neplatí jenom pro profesní zkušenost, ale možná i pro osobní život. Je hrozně důležitý najít si tu svoji niku, najít si okruh lidí, mezi kterými vám je dobře a kteří vás dobře inspirují a stimulují k tomu, abyste mohli dobře dělat to, co děláte.
Jestli si chcete takovou Niku najít, tak bych vám určitě doporučila, abyste se do kurzu přihlásili.